Tak jo lidi, zdáreček, páreček, skibidi bobeček, já vás vítám u mého nového videa a dneska tady máme po dlouhé době video z Fortniteu. Naposledy jsem video vydal, nevím, když tak vám to tam zeditu, řeknu vám to tam, ale podle mě tak před měsícem, 2, 3, nevím, když tak vám to tam ukážu. No lidi, sorry, já jsem zapomněl, že jsem video vydal na můj, z Fortniteu video dal na můj starý kanál, nebo jakoby trošku později, jo, takže sorry. Tady je to hodně dobré. A počkej, to jsou zero buildy. Ten Blitz neexistuje Royal na Battle Royale. To je jenom zero build. Že jo, že tak je. Si jo, podle mě. Nemám rád moc zero buildy. Proč? GG, doufám, že to zvládnu. Když tak těch her bude asi jako víc, protože mi to moc jako nejde hra. Protože se teď věnuju hlavně škole a fotbalu. Dlouho jsem to nehrál. Teda už bylo vysvědčení včera, takže... Ja. Pojď. Ne, kámo, má jedno. Yes. Chci? Nepotřebuji. Oh, hell no. No, najednou dráž, co? Ty uličníku. Počkej, ne. To nechcem. Ne, no tak kámo, tak GG. Jede, toho zabiju. Tak. Ne, tady je další týpek. Co? Ne, kámo, mě se to fakt seka. Ne? Co to? Tak buď se to seka mně, nebo tomu borcovi. No tak můj aim. Vem to, aha, můžu. Takhle tak bych to udělal, nebo... OK, tak to bude hodně dobrá. Ty kokos, 33 na takovou dálku? Já jsem si tam málem udustil. 16, OK. Dead. Je, kámo, jak ten borec se... Co dělal, proč takhle šel pomalu? Tak kámo, tak to si solidně nabídnu. To si hodně solidně nabídnu. To mi, kámo, vůbec nevadí. Teď se nemůžu stavět. Hlava. Dáme na kolena palce. Ty kokos. Jak hodně lidí tady. Já potřebuji stavět. Kámo, já potřebuji stavět prostě. Lennám si teďka lazy. Yes. Hades. Hadesu medailon. No tak lednem si semka. Ne, no, tak sem. Tady to vypadá hodně úplně. Tak ne až tak moc. Tak kámo, tak to je.
Tak. Zdrhej. Tak co dělám? Proč jsem si to dal teď? No tak já jsem dělal největší chybu asi. Na. Dobrý. Ne, to není dobrý. Dobrý, je to dobrý. Na pohodku. Pro mě vůbec jsem se nebal. Vůbec. Jakože fakt vůbec. Nalepil jsem se. Tak, nemám to rád tu zbraň. Nevím, jak se to jmenuje tady ta fialová. Máme level 3. Což je asi dobrá, ne? Nebo já nevím, to nevyznám teďka. V Fortniteu. Rychle do zóny, já jsem se kámo ani nevšiml, že zóna hned tady u mě. Že jede zóna, tak. Pojď. Dělej. Pojď. Yes, půjdeme tady do riftu. Co říkáte na moje skin combo? Stylové, že? Já vím, dík. Teď tak uděláme si takovou věc. Nedohrajem to. Já to nedohraju do té doby, dokud nedám win. Musím dát můj první win tady v této hře. V tom Blitz. Ne! Jo, yes! Díky. Pí o 106. Výborně. Stylově, fikaně. Kámo, já mám nervy. Jakože nervy, jakože se bojím. A peka. Jako, no mám nervy asi. Myslím to. Další 25, další. Kámo, ten dostal. A já taky. Máš? Yes! Jo, to byl poslední týpek! Tak to jsem se ani nevšiml, že byl poslední. Co měl tady za loot tenhle? OK. To jsem se ani kámo nevšiml. Nevšiml jsem si, že to byl poslední týpek. Ale kámo, dali jsme win. Ukončíme to už. Kámo, už nechci. Na, co jsme dostali? Jo, za win, Umbrella. No, tak. Aspoň jsme dali win a ukončíme to tady. Zdarec, Hanečův bus, nazdar Basek, Čabasek, Mír, kámo, avokádo, čus.